The battering ram will now advance. Fazer meio ouvião, demorão. É, já sei que pode ficar vocês lá. The battering ram will now advance. The battering ram will now advance. The battering ram has reached the gates. The battering ram has reached the gates. The enemy gate has been destroyed. Come through. Their gate has been destroyed. Oi, a gente tá com o copo de chão, tá? Ah, problema com o copo. Ah, cara, tá. Jsem za tebou, je jich moc pěder, jo. Dobrý. Leží. Leží. A pojď. Padníš mi. Zabil jsi ty nebo já? Ale já ne. No, výborně. Hop, lažnou. Tady trošku jedno. Ne, cíli. Po ní mám dostat. Jo. Ne, je jich tu moc. Oooo, přiložíme oba. Pryč. Jsou tu čtyři. To jsem tu potřeboval, jestli stoupnu na ostny a začnu se healovat, to byl blbý nápad. Tak nic. Tak ty úskoky můžeš dělat i ty, to až jenom poklepání dostal. Tak to možný.
Musíme mít jednotky, že? Aspoň. Tak já si vezmu jednotky taky. Ale vezmu rytíře. Už. Rytíři, jdeme. Už tam šel do nich? Jo. No, no. Nevím. Hodina moc! A tady mám jednoho a řežu. Asist? Ne? Taky assist. No jo, ale tak tady mi vyřídili teda docela hodně rytmík. Nejví. Nic, pořežu, co bude. Jo, já nemůžu si od tebe mluvit, to bych bude. A já jsem umřel. Asi nestíhnem, co? Jako všude chybí kousek, no ale... Ale ten jeden má předem hrdinu, no. My jsme dva a nemáme ani to. Máme jednoho uznaného. Mám dojem, že jsme měli oba dva asisty jenom, jako. Thank you.